Ahoj, jmenuji se Jakub Jiřík a ve společnosti Servint pracuji od roku 2016 na pozici produktového manažera. Mojí náplní práce je každodenní komunikace s dodavateli a s naším obchodním týmem. Dále také vytváříme úspěšné prodejní akce a držíme dostatečné skladové zásoby, aby měli naši obchodní zástupci co prodávat. Přibližně před rokem a půl mi byla nabídnuta pozice team leadera pro segment příslušenství. Náš tým má dohromady 7 členů a já se snažím koordinovat všechny úkoly, abychom je měli včas hotové. Na naší práci je zajímavé, že se mnohdy dostaneme k produktům jako první lidi v České republice. Ať už se jedná o brusivo, brusky nebo chemické prostředky na mytí aut, tyto produkty si v našem školícím centru testujeme a na základě našeho feedbacku je možné, že se tyto produkty ještě změní. Tak co se týče benefitů, tak pravděpodobně nejlepším benefitem je pro mě služební automobil, který můžu využívat k soukromým účelům. Co se týče nepsaných benefitů, tak bych možná zmínil naše teambuildingy, grilovačky a poté také skvělý kolektiv, který kdykoliv pomůže s jakýmkoliv problémem.